Našla si ho? Zavolej svoji mámu, volala celá zoufala. Ne, nechci s nikým mluvit. Protože jsem se mýlila, protože jsem špatná matka. Ne, jaká prostě pak špatná matka, pojď nemůžu. Tady se posadí, jsi žádná špatná matka. Nemůžu najít svoje dítě. Nemůžu najít svoje dítě. Vždyť se najde. Nevím, kde je. Řekla jsem Jackovi, že moje dítě je i jeho. Ano. Plakal a řekl mi, že mě miluje a potom jsme ho šli spolu hledat na letiště. Co se stalo? Tomas se neobjevil. Nevím, jestli mě viděl znovu s Jackem. Nevím, jestli se rozhodl zmizet. Nevím, co udělal mému dítěti. Vím jenom, že ho nemůžeme nic najít. Nic mu neudělá, neboj, nic mu neudělá. Tomas se zbláznil. Jenom klid, umoudří se. Tomas je blázen. Tomas se zbláznil, je to blázen. Tomas je blázen. A já nevím, co udělá mému dítěti. Ano. Na jedné straně je tady Cecílie, která mi pomáhá překonat všechny tyhle problémy, které mám s Jackem, ale jako by to nestačilo, tak ten chlap, ten Tomas, unesl Moreninu dítě. To je strašné. Páni, to je hrůza. Ale nebyť toho, že si odvezl to dítě, tak bych ti řekl, že je to dobrá zpráva, že je daleko od Moreny. Jo. No tak. Mluvme o něčem příjemnějším. Gardeli. Jak jsi na tom s Cecílií? Dobře, co? Našel jsi svoji lepší polovičku. Je to lepší než nic, že? Ne, myslím, že jo, i když... No. Co pak je? Podívej, Rufino, já ti to vysvětlím. Třeba mě pochopíš. S Cecílií to všechno klape, je to v pořádku, ale ona po mně chce, abych zastupoval otce, který chybí Lauře. No a já si myslím, že na to už jsem dost starý. A nejhorší je, že Laura už je taky moc velká na to, aby potřebovala tátu, který by jí v tomhle věku dával rozumět. Ty jsi neskutečný, když jsi sám kňučíš, že jsi sám. Když máš ženskou, která se ti líbí, která tě má ráda a rozumíte si, tak tě ta ženská dusí. Tak mně se zdá, že ty jsi moc zvyknul na to, být jenom sám. Je to tak, co? No dobře, ale Cecília na mě... strašně visí, rozumíš mi? Ty přeháníš. Tak já ti něco povím. Ožiň se se mnou. No, to by bylo štěstí, to bych si užil, ne. No vidíš, ono to tak hrozný nebude. Dobrý večer. Dobrý večer, lásko. Mám úžasný nápad. Dneska vařím já, připravím masíčko, že si budete jenom olizovat. Co je? Co se děje? Nic. Proč se tak díváte? Kde pak je kuchyň? Nic mi neříkejte, neobtěžujte se. Půjdu a najdu ji. Všechno prohlédnu a najdu ji. O tom nepochybujte. Co je to tady? Tady ne. Tak tudy a tamhle. Co jsem ti říkal? Pan Jeremio je na tom... čím dál tím hůř a bohužel očekáváme tragický konec. Pokuste se ho zachránit. Jeden člověk je obviněný ze zločinu, který nespáchal. Jenom pan Sirenio může prokázat jeho nevinu. Pochopte to. Já dělám svou práci, komisaři. A tou je zachraňovat nemocné. Ať už mají vypovídat nebo ne. Jistě. Pan Sirenio umírá a to jde změnit jen těžko. Chápu, doktore. Ještě jedna věc. Co má za nemoc pan Tomas Salaberry? Pokud já vím, ten se těší pevnému zdraví. Doktore, prosím vás, jde o pacienta Sirenio. Co se děje? Pojďte, prosím vás. Už jdu. Miláčku, tohle byla malá ukázka naší svatební noci. Chceš, abych ti řekla pravdu? Ta hrozná bába naši svatbu schválí. Samozřejmě. Dnes bude jí nic jiného, než přijmout nás jako součást rodiny. Vypadá to, že nejsi jediný, kdo sem chodí bez klepání. Jdu vás požádat, abyste odešli z mého domu a prováděli ty svoje nestydatosti někde jinde. A ty, Fabio, se smíř s myšlenkou, že navzdory testům DNA a dokumentům najdu způsob, aby ses nedostal k majetku Sireniu. Klídek, babičko, jenom klídek. Ty už mi nikdy neříkej, babičko. Nerozčiluj se, babi, protože já vím, že jsem tvůj zbožňovaný vnuk a... nejenže mě nebudeš moct vydědit, ale ty dokonce naší svatbu podpoříš před celou rodinou.
A proč se domníváš, že bych to udělala? Protože víme, že jste ukradla dítě Jacintě Riveros. A ona žije. A strašně touží po tom, abychom jí pomohli povědět všem pravdu. Proto nás podpoříte. Chci jít domů, doktore. Pusťte mě odtud. Paní Moreno, jdete právě vhod. Podívejte, mám tady pro vás dopis. Tuhle obálku s vaším jménem podstrčili pod dveřmi. To je od Tomase. Něco vám povím, Kabur. Hm? Vy jste věděl, že Morenino dítě je moje a nic jste mi neřekl. Ano. Ale nemohl jsem ti to říct. Vy jste to věděl. Víte, čemu jste mohl zabránit, Kabure? Jak to, že jste mi to neřekl? Měl jste to udělat, jste můj přítel. Žago, je potřeba umět počkat na vhodný okamžik. Ten vhodný okamžik je pryč. Udělat. Byl to ten, kdy jsem mohl Tomasovi zabránit, aby ukradl malého. Žago, věci se dějí tehdy, kdy se mají stát. Ne když člověk chce, aby se staly. A teď se uklidni. Musíme si sníst tu rybu. Víš, Žago, život je totiž plný skrytých tajemství. Další tajemství? O jakém tajemství to mluvíte? Vítej, příteli! Čekali jsme na tebe!